Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Jiří Kobza. Jirko, přeju ti krásný dobrý večer a hned na začátku do nového roku hodně zdraví, hodně sil, pevných nervů, protože budeme potřebovat, a především štěstí. Vladimíre, děkuju. Děkuju za pozvání, děkuju za přání, děkuju vůbec za možnost tady s váma být. S tím zdravím je to takový zajímavý, protože zrovna doléčuju takovou poměrně hloupou vleklou chřipku, takže i to je důvod, proč jsem nepřijal osobně a máme to takhle po drátě, protože bych si nevzal na svědomí, že na vás něco naprskám. A to štěstí budeme potřebovat samozřejmě všichni, protože vypadá to, že to, co se na nás valí v letošním roce, skutečně jako bude náročný. Tak ono bych řekl, že to nebude náročný, jenom co se týče té hmotné finanční stránky podle platnosti těch balíčků, které začaly platit některé z nich, těch opatření prvního a některé během průběhu prvního čtvrtletí. Ale zřejmě to bude, a já to vidím na diskuzích, zřejmě to bude i zvyšující se nenávist oproti všem, kteří netleskají té pěti demolici, a to právě z důvodu, že se budou konat příští rok v červnu docela zásadní letos, parlamentní... Letos. Aj, dneska už, no jo, dnes je letos. No jo, pravdu. Zásadní volby, které by mohly rozkolísat tuhletu pěti koalici. Ale Jiří, ty se s tím zabýváš delší dobu. Vysvětli mě i posluchačům, jak je možné, že za posledních, řekněme, 10 let se diskuze v těch sociálních sítích změnily z věcných diskuzí argumentů do nenávistných, vražedných, nenávistných útoků a urážek. Co se to s námi stalo? Vladimíre, jestli dovolíš, já bych zalistoval ve svých brožovaných memoárech a vrátil bych se do jara 1988. To jsem byl v Iránu na konci války Irák-Irán, seděl jsem v Teheránu, kdy ta země byla skutečně vyčerpaná, byla na hraně únosnosti, bezpečnostní, zásobovací, sociální, a tam jsem objevil tu mantru vlastně, že čím je lidem hůř, tím hůř se k sobě chovají. Hmm. Tím víc si závidí, tím víc si závidí i to, že nikomu nic nezávidíš. A opravdu ta nenávist, podezíravost, nevraživost vzájemná a až po nejrůznější udavačství a prostě takový to sprostý bonzáctví, to všechno souvisí prostě spolu. Ono jako oddělovat tu nenávist od toho rozdělování společnosti a určitých ekonomických zájmů a takových prostě, ono to je komplex. Jo? To jsou moje zkušenosti, prosím tě, které jsem tam zažil toho půl roku, když jsem stál ve frontě prostě na příděl rejže a tuku a mrznul doma, protože elektrika šla jenom 6 hodin denně a samozřejmě, když nejde elektrika, nejde topení. A potom tady u nás, jestli dovolíš ještě krátký historický exkurs, jako já jsem zase zachytil podobné signály, už jako napřed takové opatrné, které byly tak nějak na začátku tisíciletí, když se začaly objevovat, tak samozřejmě předtím bylo to rozdělení pravice, levice, že jo, tady se nenáviděli pravičáci s levičákama, sociální s ODSkou a já nevím, co všechno. Jo, ale to tak nějak bylo jako pořád ještě v rámci normálu, protože ono totiž tenkrát, Vladimíre, tenkrát byly věci v pořádku. Jo. Lidi měli práci, vydělávali, jezdili do zahraničí a tak to byl jenom takový jako kolorit. Ale potom už se začalo zase objevovat další takový faktory. Ono to napřed začalo tak opatrně, jako ohledně té záležitosti mýtů. To znamená, že někdy někdo plácl před 20 lety nějakou dámu přes zadek a ona ho po 20 letech žalovala o 10 milionů korun nebo dolarů, prostě nějakou šílenou újmu. Že? A jak říkal Ben Kuras v jednom svém rozhovoru, když se jí soudce ptal, proč čekala tak dlouho,
než to přišla oznámit, tak prohlásila, že bylo příjemné na to vzpomínat. A, no dobře, ale potom už přišla další vlna a to byla taková ta vlna, kdy se tady začaly prosazovat ty Prague Pridey s těma šílenýma performerama, který se prostě nahý bičovali na těch alegorických vozech a Prague Pride tady vedl americký velvyslanec s pražskou primátorkou a rozjela se taková ta obrovská vlna, to LGBT plus 15, já nevím čeho, jo, a najednou prostě, komu se to nelíbilo, ten byl zavržený, jo. A do toho začaly naskakovat samozřejmě další záležitosti a nesmíme zapomínat, a to byly drogy. Na začátku 90. let, já když jsem se vrátil vlastně z první mise, jo, tak moje děti nastoupily do školy soukromé a tam prostě říkali naprosto jasně, koho chytíme kouřit nebo s drogama, okamžitě vyletí, okamžitě oznámení na policii a takový. Hele, za 5 let tam hulili úplně všichni a nikomu to nevadilo. Jo. A tohle to samozřejmě taky jako má svůj vliv, že jo? Protože když prohlásíš, jako, že se ti to nelíbí, tak najednou potlačuješ tady nějakou, já bych to řekl, nějakou svobodu něčí, jo, a podobně. No. A do toho potom po těchto těch Prague Pridech a takovej ty politizaci vlastně homosexuality, nebo já bych to řekl nějaké té jiné sexuality než heterosexuality, to je možná přesnější, začaly přicházet záležitosti ohledně islamizace. A tam je pozoruhodné to, že ta islamizace začala být skloňovaná dřív, než přišla ta první vlna migrace. Jo, to už bylo někdy v tom roce 13-14, kdy prostě tady začali vysvětlovat různí Abbasové a podobně o tom, jak je správné řezat ženy a jak prostě ten islám, jak je to správný režim a že prostě všichni by takhle měli žít. A měli obrovský prostor v médiích, což mě absolutně překvapilo. Teda, jo. A přesto všechno nakonec to tak nějak utichlo, protože přeci jenom to narazilo na naši slovanskou náturu, kde s tím všichni poslali do Padějous. Ale moment, já se omlouvám na chvilinku. Vydrž prosím chvilinku, moment. Funguje nastuzení. To znám. Tak jenom, než se Jirka ozve, tak já jenom upozorňuji, že zítra máme pořad, společný pořad se Zdeňkem Chytrou a budeme se tam bavit o tom, jaká v podstatě válka se konala v Německu a na západě, v těch západních zemích o Silvestra, o Vánocích. Takže se o tom potom budeme povídat právě se Zdeňkem Chytrem v zítřejším pořadě. Tak ale Jirka už je tady, tak prosím, Jiří. Já se omlouvám, mně se vrátila rodina a zamknul jsem barák, protože psi si umějí otevřít dveře. Tak aby mi tady nelítali po baráku, jo, takže to bylo takový stěžitý. Omlouvám se tobě i posluchačům, prosím tě, doufám, že to netrvalo dlouho. Ale abych se vrátil zpátky k té islamizaci a potom od roku 15 vlastně přišla ta první vlna nelegální migrace, jo, kdy byla doprovázena obrovskou vlnou propagandy. Já si pamatuju německý billboard, který hlásal, že sex s migrantem voní po vanilce. Což mě úplně vyrazilo, která musím se přiznat. A kdokoliv byl proti, tak okamžitě samozřejmě, a ty si to určitě pamatuješ, protože v té době Úsvit přímé demokracie vlastně byl první, kdo se proti tomu postavil, jo, tak samozřejmě byl označený okamžitě za xenofoba, islamofoba, rasisty, fašisty, nacisty, já nevím koho všeho dalšího a tak dále. Jo. A tato vlna už skutečně přinesla takovou tu první zavilou nenávist vůči všem, kdo si dovolí nesouhlasit s tím, co prostě ti, kteří sami sebe považují za lepší lidi, že jo, a vnucují nám, obyčejným, nám povlu, důchodcům a prostě dalším, vnucují ty správné názory, tak ti, kdo si dovolí nesouhlasit, tak prostě jsou okamžitě zavržený. Jo. Ale to byl začátek jenom. Jo. A zase, jak říkám, pořád to bylo v době, kdy ještě byly věci v pořádku, kdy prostě ceny byly stálé, lidi vydělávali, měli práci,
migrantů tady nebylo za stolik, aby z toho byly nějaký problémy. No jo, jenomže pak přišel covid, že jo, a přišla samozřejmě první vlna zděšení, protože nikdo netušil, co to je. A začala první vlna rozdělování na rouškaře a nerouškaře. Tam si určitě pamatuješ, Vladimíre, takovou tu vlnu šije celé Česko. Nejistě. Že jo, kde prostě všichni si ušili roušky, přestali na sebe prskat prostě viry a najednou prostě za 3 měsíce bylo málem po covidu. Jo. A najednou se rozjela druhá vlna, to je jenom chřipečka, nemůže se nám nic stát, všichni jedou ven, budeme všichni pít z jednoho hrnce a podobně. Jo. A najednou na podzim prostě tady letěl, jak bych řekl slovy chorvatského prezidenta, covid tady letěl jako požár po prérii, jo, 15 tisíc, 20 tisíc nakažených denně a najednou prostě to bylo už zase o něčem jiném. Do toho přišlo očkování. Jo. Zase očkovat, neočkovat. Funguje očkování, nefunguje očkování, kolik očkování, čím více očkování, tím víc adidas. Jo. A pořád prostě tohleto rozdělování, jako když se někdo postavil proti, jo, tak najednou byl zase zavržený. Jo. No a do toho samozřejmě paralelně vedle toho běžela válka na Ukrajině od roku 14. No ale do roku 22 po válce na Donbasu po těch 14 tisících mrtvých tady u nás nikdo ani nevzdech. Že jo? A když tam vletěli Rusové, tak najednou začal malér, jo? A zase začalo být obrovský rozdělování. Do toho přišly teďko v roce 23 další dvě války. Jedna v Arménii, která je úplně bokem stranou prostě jakýkoliv pozornosti lidí, jakýkoliv pozornosti vůbec médií a takový. Že prostě Azerbajdžán zabral Arménii východní pohraničí a obsadil Náhorní Karabach a vyhnal 120 tisíc Arménů zpátky od tamtať. Nikomu nevadí. Jo. Ale pak přišel 7. říjen, útok Hamasu na Jižní Izrael, že jo? A tam samozřejmě po prvním šoku, po těch šílenostech, které tam prováděli vlastně ti teroristé, jo, tak najednou tady začaly být demonstrace pro palestinský. A zase prostě už zase začalo být rozdělování lidí. Jo. Ale já to chápu tak, že prostě to jsou jenom záminky, protože to hlavní rozdělování musí být my, ti lepší, ti hodní, proevropští, multikulty, multisex, progresivisti, neomarxisti, my prostě taková ta elita a potom vy, ti odporní konzervativci, nacisti, fašisti, islamisti, xenofobové, prostě obyčejní lidi a povl. Jo. A to je to důležitý, protože to nese tu šílenou nenávist. Jenomže teď, jak už jsem říkal na začátku, ta situace je ještě vygradovaná tím, že do toho vstupují další faktory, které tady předtím nebyly. A to je ekonomická nejistota společnosti jako takový, která samozřejmě na ty největší řvouny na těch sítích nezasahuje, protože to jsou lidi, kteří žijou v mama hotelích a živí je rodiče, ale přesto všechno už jejich rodiče budou asi nervózní. A potom taky bezpečnostní záležitost, jo? Protože máme okolo sebe války, které už běží, máme války, kde je tam dobře zaděláno na nějaký konflikt, vystřeba Srbsko, Kosovo a Bosna a Hercegovina, a to už je velmi blízko. Jo? A k tomu samozřejmě tady ještě máme dědictví od minulý vlády, a to jsou všechny takový ty hate speech, nenávistní řeči, předsudečná nenávist Hamáčkova, jo, a další záležitosti, kdy už jsou v podstatě trestně postižitelný. A víme, že teď už běží prostě x desítek lidí, kteří jsou vyšetřovaní za to, že někde něco prostě plácli. Jo. A ty tresty, které za to jsou prostě drakonické. Jo. A tohle to všechno vytváří naprosto šílený koktejl. Jo, protože když do toho připočítáš ještě tu takovou tu nenávist, která je povinná, která je doporučená a která je povolená, jo, tak už tady najednou zjišťujeme, že třeba povinná nenávist je vůči Rusku, vůči Číně, Iránu, Severní Koreji, no, ale taky byla třeba jako doporučovaná nebo povolená vůči prezidentovi minulýmu. Jo. Vůči Babišovi samozřejmě to pořád běží, proti Okamurovi to taky pořád ještě běží, jo, a to jsou prostě takový ty terče
já nevím, jak říkal Orwell, těch 5 minut nenávisti denně, nebo jak to tam bylo. Takže toho je prostě strašně moc a teďko celá ta situace, která je velmi, velmi napjatá ze všech směrů, jo, tak prostě katalyzuje samozřejmě i to, jakým způsobem se lidi budou chovat k sobě. A jestli si vzpomínáš, tak já už jsem, je to rok a půl zpátky, možná 2 roky, v nějakém článku právě na tohle téma, jsem psal, že není otázkou kdy, ale jestli teda, ale kdy a jak, vlastně tato nenávist, která se teď projevuje na sítích a na těch šílených osobních útokách, výhrůžkách, jo, v těch šílených sprostotách, vulgaritách a takový, to prostě, já jsem člověk z lidu, takže já celkem jako nepoužívám úplně ten nejvyšší jazyk, ale přesto všechno musím říct, že občas jako mě bere dech, když se na to dívám, co ty lidi si vůbec jako dovolí napsat, jo. No ale pak se podívám na profil a zjistím, že tam je 5 let stará fotka nějakého Supermana a že to je prostě nějaký troll, takže prostě takhle je statečný za klávesnicí. Ale přesto všechno prostě ta úroveň jde šíleným způsobem jako nahoru, co se týče té zběsilosti nebo takový té nenávisti. A teď je otázka samozřejmě, jak dlouho potrvá, než tohle přeroste do skutečného násilí. Jo. A toho já se bojím, toho já se snažím zabránit a proto já říkám, my musíme zjišťovat prostě všechny příčiny, prostě co vedou vlastně k té nenávisti, kde se to bere v těch lidech, jo. Kdo jim vysvětluje, že oni jsou lepší než ti ostatní a že ti ostatní mají akorát držet hubu a šoupat nohama, jak říkala paní Pekorová, jo. A my prostě budeme mít velký problém tady to dřív či později asi ustát, pokud se nevzpamatujeme. Ale to se musí vzpamatovat prostě všichni, jako já tady mám, můj hlas je hlas volajícího na poušti, abych tak řekl biblicky, jo. Ale přesto všechno, když prostě neuberem tady v té nenávisti, tak to prostě špatně dopadne, tam jako v určitém momentu ta cesta zpátky bude hrozně, hrozně obtížná. Já bych, Jirko, trochu to upřesnil, já to vidím trošku jinak. Souhlasím s tím, co jsi říkal, ale ty počátky byly mnohem dřív. Ty počátky přišly s Václavem Havlem a jeho nepolitickou politikou. Jestli si uvědomujete, já se do tu politiku zajímám dlouhodobě a velmi podrobně a detailně, tak už za doby Václava Havla tady vykřikoval, že musíme začít používat nepolitickou politiku. Tehdy jsme tomu moc nerozuměli, ale už za Václava Havla on prosazoval svý kamarády Šimona Pánka a ostatní a začaly nám tady vznikat neziskovky. Tím, jak se snižovala neustále úroveň vysokoškolského, ale nejenom vysokoškolského, ale vůbec úroveň vzdělávání a vzdělávacího systému v České republice, tak ten vzdělávací klesající systém produkoval stále méně lidí, který by měli hodnotu na trhu práce. Takže mnoho těch humanitních doktorů, bakalářů, magistrů a já nevím čeho možného, jsou pro praktický život nepoužitelní a proto na základě nepolitické politiky Václava Havla začaly vznikat jak houby po dešti různé neziskovky, které jsou samozřejmě, ty, které jsou politické, jsou většinou placení ze dvou zdrojů, a to ze zahraničí, ať už je to Serešova nadace, ten otevřený fond, nebo jestli jsou to norské fronty, fondy, nebo americká ambasáda, a z našeho rozpočtu. Já když jsem se tady s Okamurou bavil o rozpočtu na letošní rok, tak on říkal, že v tom rozpočtu, ty to víš určitě taky, je asi 15 miliard určených na neziskovky. A právě ty neziskovky na základě vzniknuvší, na základě Havlovy teze nepolitická politika, a vysvětlíme si proč. No protože ty neziskovky měly podle Havla získávat ve veřejnosti takovou moc, která by v podstatě eliminovala volené ústavodárné shromáždění, to znamená sněmovnu a senát, politiky.
Ti politici se podle Havla měli dostat do vleku těchto neziskovek. Ve své podstatě o hodně už taky tam je, vidíme to na současné vládě. To za prvé, tam já vidím a tam vznikla první nenávist. První nenávist vznikla už tehdy, já když jsem v té době psal své články, kritické články, tak v té době už se ozývaly tu a tam ty příspěvky, které mi chodily. Za prvé jich byla valná většina diskutabilních ve slušné formě. Ale tu a tam už se v těch 95. 96. roce objevily nenávistné výkřiky a dokonce se tam objevily i výhrůžky smrti. Jo, mě potom po roce 2009, po té první krizi, kdy se lidem začalo říct trochu hůř, než na to byli zvyklí, tak se to potom vygradovalo, že dokonce jsem dostal do domu výhrůžku smrtí. Mám to dodnes schováno. A řekl bych, že už to začalo v roce 2009, kdy se začaly objevovat, mám teďka na mysli tu nenávist islámu vůči křesťanstvu a nevěřícím, začaly se objevovat články už v roce 2009, které popisovaly, co se děje ve Francii, v Marseille a okolo Nice, když začaly pronikat i do těch rekreačních oblastí. A už tu dobu, v roce 2009, tady byl člověk, jmenoval se Tomáš Ortel, který napsal v roce 2009 v podstatě, já tomu říkám, že to je hymna Ortelu, tu skladbu Mešita. Ta vznikla, vážení, v roce 2009. A teď díky zesilování těch neziskovek a neustálému zvyšování se nepoužitelných, vyštudovaných lidí na nic jiného, tak ti lidé, Jirko, podle mého názoru, možná se pletu, si chtějí zasloužit svůj chléb ve zdejší tím, že překračují i ten rámec daný jim příkazy těch, kdo je řídí. Je to známo už z české společnosti strašně dlouho, už od do Rakouska a Uherska, že když úředník dostane za úkol někde na nějakém úřadě, všímejte si, kdo mluví proti císaři pánu, tak se zašli špiclovat, jenom aby si udrželi to místo. Tito lidé překračují ten rámec. Čím sprostější, čím nenávistnější, čím vražednější je ten příspěvek, tím se cítí jako líp. A já mám stejně jako ty ohromnou obavu z toho, aby se tato verbální nenávist nestala tou nenávistí fyzickou. Nemáme k tomu daleko. No, já jsem v podstatě to, co jsi tady tak jako podrobně a ze široka popsal, tak já jsem to popsal daleko, daleko lapidárněji, protože jsem začal chápat to, co se tady děje, jako vlastně střet nebo boj o moc mezi samozvanými a volenými strukturami. Ano, ano. Že právě ty samozvané struktury, to jsou ti, kteří se považují za ty lepší, než jsme my, za ty, kteří jsou oprávněni říkat nám prostě, jak máme žít, co máme dělat, jak máme vychovávat své děti, jak máme pracovat, čím máme topit, co máme jíst a podobně, tak to jsou lidi, kteří skutečně k tomu nemají žádný mandát, kromě toho, že se oni sami rozhodnou, že ano, já se dám do té neziskovky a teď jako ta neziskovka se prostě obrátíme na nějaký média, který na to naskočí samozřejmě a je to v podstatě taková cesta do pekel, protože v určitém momentu těch samozvaných struktur začne být tolik, že potom už si začnou překážet jedna druhé. Že? A v podstatě to vyvrcholí v chaosu, jak už jsme to viděli mnohokrát v dějinách. A to, co jsi říkal samozřejmě, tak mě to připomnělo takové to staré rčení, že poturčenec je horší Turka. Tak samozřejmě jako lidi, kteří jsou závislí na tomto režimu, kteří jsou závislí na tom režimu těch neziskovek a kteří vědí, že v podstatě, když to kiksne a neziskovky ztratí ten vliv a hlavně ztratí ty finance. Jo? A oni budou muset jít dělat něco užitečného, takže oni nic neumějí, že se neuživí. Jo? A budou všichni prostě na pracák a budou vytvořit tady obrovskou armádu lidí, kteří jsou závislí na dávkách
A taky jsem nad tím přemýšlel právě i z toho pohledu, jestli to není zrovna ten důvod, proč se tolik snaží protlačit takovou tu myšlenku toho nepodmíněného příjmu. Ano, ano. Vlastně toto měli tím pádem vyřešené, jo, čím se budou živit. Že nebudou dělat nic, se budou dostávat prostě peníze a trávit čas tím, že budou vymýšlet nějaký svoje teze. Ale přesto všechno bych se vrátil k tomu rozdělení společnosti a k té nenávisti jako takový. Divide et impera, rozděl a panuj. To znamená, pakliže se podaří rozklížit ten národ, pakliže se podaří ten národ rozeštvat, poštvat ho proti sobě, jednu půlku proti druhé, no tak potom samozřejmě už není problém prosadit další faktory ovládnutí toho národa, to znamená udělat větší daňový prázdniny pro zahraniční investory, prosadit euro, zrušit prostě zbytek bank, zbytek vlivu, který bychom tady mohli mít. Jo. A prostě rozdělenému, rozeštvanému a chudému národu, to zdůrazňuji, se prostě vládne nejlíp. To je základ koloniální politiky, jo, a koloniální ekonomiky, nezapomínejme. Takže tady zase všechno prostě ono to souvisí se vším, protože oni nás tady už dřou na kost. Tady podle nějakých odhadů nějakých 400 miliard odchází do zahraničí každý rok. No. Stanjura, ministr financí, dneska přiznal, že schodek za loňský rok byl 288 miliard, což znamená, že v momentě, kdybychom šli do eura a šli do eurozóny a vlastně všechny ty smlouvy, které už jsou popodepisované jako fiskální pakt a podobně, tak v ten moment prostě ztratíme zbytek jakýkoliv možnosti tento tok peněz ven nebo přidané hodnoty, musí to být přímo v monetární jako formě, aby jsme to nějakým způsobem ovlivnili. No, a zase samozřejmě k tomu je nutné, aby tady vládl někdo, kdo bude dostatečně poslušný, aby měl pod sebou dostatečně rozhádaný lidi, kterým bude střídavě slibovat jedné a druhé straně nějaké benefity a oni budou chodit do práce a dřít tady prostě zabit a stravu. Jo, protože člověk, který chodí do práce, tak aby s vytřeštěnýma očima na konci měsíce poplatil faktury a nájemný a když mu zbude pětistovka, tak ještě koupil dětem nějaký levný kroužek, tak ten nedělá nic jiného, než je otročí zabit a stravu. Jo. Ale musíme chápat, že prostě ta nenávist i to rozdělování toho národa, že to je nástroj ovládání toho národa. Nástroj zotročování, nástroj vysávání, nástroj totální kolonizace vlastně, kterou tady jako zažíváme ze strany těch nadnárodních korporací. Viděli jsme to krásně, když zástupci řetězců byli za ministrem zemědělství Výborným, jo, s tím, že potřebují zvýšit ceny, aby jim stouply zisky. No a Výborný, místo aby s nima vyrazil dveře, tak prohlásil, že z toho jednání zklamaný. Tak jako já prostě, když se podívám na to, co nás čeká v letošním roce, tak to bude opravdu jako, řekl bych, adrenalinový sport, tahle politika. Nejenom politika, ale hlavně přežití rodiny jako takový. Obyčejný rodiny lidí, kteří pracují. A ještě jeden fakt, jsme tady zapomněli, Jirko, historický. S největším terčem útoků jsou partaje a lidi z nich, kteří nebo které ty partaje zrovna netancují podle notiček z Brusele. Na jedné straně se člověk diví, proč taková averze, desetiletá averze vůči Babišovi, protože tahle vláda nemá žádný jiný program než antibabiš, když je to v podstatě oligarcha, který je závislý na dotacích z Bruselu a jako premiér podepisoval mnohé protičeské, protinárodní smlouvy a nebyly v národním zájmu. No, přesně tak. Samozřejmě je to z jednoho prostého důvodu. A mě by zajímal tvůj názor na to. Protože ten Babiš, díky tomu, že to je asi třetí nejbohatší, nebo druhé je třetí nejbohatší člověk v Česku, není závislej na almužnách a mecenášství zahraničních těch donátorů, ale má svých peněz dost, to znamená, že je svým způsobem nezávislý.
Na druhou stranu, podívej se na bývalý ministry a nebývalý, ty tak vždycky žebrali, třeba Tošovský a ty žebrali u Evropské unie za výhodný kšeftík. Proto byli poslušní. Babiš byl taky poslušný, ale protože zároveň musel dělat politiku, aby neprodělával tady na českém trhu, tak tu politiku dělal takovou lavírovací, jak se plachetnice proti větru, že jo, lavírujou. Ano. A proto se ozvali a jsou neustále proti Babišovi. Druhá věc, od dob, ty jsi říkal, že Úsvit byl první, kdo upozorňoval na vlnu. Já v rámci objektivity musím říct, že to byl Vandasova dělnická strana už v roce 2009, upozorňoval Tomáš Vandas v Brně na prvomájovém průvodu, že se obává, že nás čeká uprchlická muslimská vlna tsunami. Za to byl odsouzen k podmínce, jeho strana byla zrušena a tu podmínku mu zrušila až amnestie prezidenta Klause. Ale protože se mezi tím se dělnické strany stala naprosto marginální strana, která nemá vůbec žádný vliv, tak se zákonitě, Jirko, do hledáčku neziskovek a těch nenávistných idiotů nejdříve dostal Úsvit, který samozřejmě skončil tak, jak si to mocipání a ti progresivisti přáli, to znamená pučem a rozkradením. No a vzniklo SPD, okamžitě získalo velkou popularitu, protože aby strana, která se ustanoví, se hned dostala do parlamentu, to nemá v české historii zatím obdobu. No tak má, taky to udělala jednou Věci veřejné. Ale ty tam byly jeden volební mandát, než to SPD a když počítám i Úsvit je třetí. A zákonitě se všichni podporovatelé, členové i politici SPD stali lovnou zvěří. Čím větší svinstvo se na ně nahází, tím lepší poplacávání těch idiotů těmi loutkovodiči po zádech. A teď si vem, kam až to může vyjíst, Jirko. V Německu, jenom jednu větu ještě, v Německu to už vedlo ta nenávist vůči AfD, protože to je ekvivalent, tak dalece, že už jsou tam zaznamenány několikery fyzické útoky na poslance Bundestáku. A nelze vyloučit, že se to v budoucnu, a nemusí být příliš vzdálená, může dít i tady. Tak to jsem chtěl jenom říct. No, ono, to, co říkáš, tak s tím já v podstatě souzním, protože také si myslím, že dobře, bylo to i dřív, oni v podstatě i republikáni, že jo, do toho nějakým způsobem ano, začali šťourat. Před tím rokem, já nevím, 8-9, nebo kdy to bylo možná ještě před přelomem tisíciletí, ale to nevím přesně, já jsem byl v zahraničí v té době, takže jsem to nějak nesledoval zblízka. Ale přesto všechno tady bylo samozřejmě zajímavé to, jak jsi říkal, že nejenom Babiš, ale předtím to byl Bárta, že jo, tak v podstatě oni se provinili proti tomu mainstreamu těch zavedených partají tím, že oni začali narušovat zavedené penězovody. Jo. A tím pádem se stali tím terčem nenávisti a tím pádem se prostě vyplatilo najmout ty trolí farmy, jak se tomu říká dneska, aby prostě po nich plivali celou dobu. Ať už to bylo v různých okrajových bulvárních médiích, anebo to bylo v různých diskuzích a podobně. Protože v podstatě kdokoliv je neposlušný, že jo, tak si zaslouží zavrhnout. Podívej se na prezidenta Miloše Zemana, který právě také se provinil tím, že neposlouchal korporace, jo, a v podstatě byl legitimním terčem jakýkoliv nenávisti prostě odevšať. Když se někde objevil, tak okamžitě se tam objevili aktivisti s platama vajíček a začali prostě dělat nepořádek. Prostě to je, tam jsou všude jsou tam propojený i ty ekonomické zájmy a v momentě, kdy ta ekonomika začíná jít do recese,
tak ty ekonomické zájmy začínají narůstat, protože potom je to taková ta mantra sebrat, co se dá, dokud to ještě jde, dokud ještě něco mají. Jo. To vidíš třeba na takový malý příklad, když jsou ty lidi, kteří jsou zadlužení, předlužení, tak na ně nakráčejí takový ty různý oddlužovací takzvané firmy, kdy potom nakonec ten dotyčný zjistí, že už nemá vůbec nic. Jo? Že za to, aby byl odlužený, tak se dostal do takových dluhů, že ho prostě vyhodí z baráku a vyhodí ho na ulici. A prostě jako ty mezilidský vztahy a nějaká záležitost prostě určité, bych to řekl, jsou náležitosti a určitého vztahu, že dobře, měli bychom si pomáhat, měli bychom si nějakým způsobem vycházet vstříc, ale ne tím způsobem, že jeden druhého budeme zneužívat, ale naopak, že prostě to bude k obapolnému prospěchu, no tak to už v podstatě jako se hledá velmi těžko v současné situaci. Je to tak, jak říkáš, hledá se to velmi těžko a máme ta zase historické zkušenosti. Jedna věc ještě tady stojí za úvahu a to je, teď se vracím k těm neziskovkám. Do těch neziskovek jsou do jejich čela ne úplně viditelné, jako Šimon Pánek a tadyhle ty, ale tam takový ty šedý eminence, tak jsou tam implementováni velmi dobří prorežimní psychologové, odborníci, spin doktoři, já nevím, co ještě, kteří tohle všechno popouzejí. Oni potřebují, aby se ta společnost, jak si správně řekl, aby se rozdělila, nenáviděla. A my víme, já to mám z osobní zkušenosti, když jsem zakládal Brandeis, nebo spolu zakládal, nebyl jsem sám, samozřejmě, bylo nás tam víc, tehdy v 89. občanské fórum, tak jsme se snažili vybírat do toho vedení ty slušné lidi a pak jsme nakonec zjistili, že nám tam byly implementováni tři, a teďka mluvím o zastupitelstvu, první svobodné volby po 90. roce do městského úřadu, tak tam bylo tehdy 31 poslanců nebo zastupitelů a teď pak se to zredukovalo o 10, ale to tehdy bylo 31 zastupitelů. A představ si, že jsme tam měli 10% implementovaných STBáků, které jsme potom objevili. Dva z nich se, a neřekl bych to ani do jednoho z nich, se všemi jsem se osobně znal a delší dobu. Jo. Takže toto se děje i v současné době, jak se rozeštvává navzájem a vzbuzuje nenávist mezi jednotlivými dílkami, částmi opoziční vlastenecké scény. Jsou tam podle některých odborníků, jak jsem se dočetl, až 30% lidí, kteří jsou v čele těchto pidistaných tady strašně moc a hnutí a spolků, tak jsou implementovaní rozvračeči. Dneska už to není STB, dneska je to BIS. A tito lidé potom jsou ti, kteří se na tebe snesli jako vosy na sladký koláč, když jsi si napsal svůj názor. Tak pravda vyděsí, že jo, to je známá věc. Ale fakt je ten, že zatím jim to funguje, protože pořád ještě těch milion hlasů, který tím pádem byly promarněný na nevolitelný pidipartaje, na nevolitelný spolky a podobně, tak je zachránilo u moci, zachránilo penězovody, zachránilo všechny ty korporace, který tím pádem nemusí vycházet z toho, že by třeba museli tady odvádět část svého zisku nebo investovat část svého zisku, ale můžou to celý odvíct do zahraničí, jo, tak pořád ještě se jim to těžce vyplácí. A jako souhlasím s tebou, že to je profesionální sociologická a psychologická práce, aby tohleto fungovalo, celý ten systém toho, aby na jednu stranu máme pěti koalici, která tam stojí jako mušketýři, jeden za všechny, všichni za jednoho a nic nepovolit prostě koalit,
té opozici. No a na druhé straně máme opozici, která je rozpadla do 150 různých pidipartají, a i když by se spojili a pochopili, že prostě musí volit jedním směrem, že jo, a že tu koalici smetou, tak to neudělají. Protože vždycky tam bude nějaký doktor, který říká, ne, my budeme mít 15%, 20%, vy všichni budete poslanci, ministři, prezidenti a tak dále. Naslibuje jim hory doly, to jsme viděli na Volným třeba. Naslibuje jim hory doly a tím pádem oni jdou jak ovce a skutečně teda volej ty svoje guru takovým způsobem, že halt ty hlasy propadnou. Že? A potom podle toho Dontova systému tak propadnou stranám a lidem, o který by ti voliči vlastní neopřeli ani kolo. Jo. Ale přesto ten jejich hlas dostanou a ten mandát, který pomůžou jim získat, prostě tak jim pomůže tady vládnout. No, bohužel, teda to si řekl celkem správně, a ta všechno, ta nenávist, rozdělování toho národa a rozdělování i těch spolků mezi sebou a takový, to všechno s tím souvisí. S tím naprosto souhlasím. Já ti řeknu jeden konkrétní případ. Já měl známého mladého kluka, který vyštudoval humanitní vysokou školu, dostal titul a scháněl práci, nesehnal, tak nakonec skončil v neziskovce. A v té neziskovce byl asi 3/4 roku, pak jsem se s ním viděl, sešli jsme se na kafi, on to je mladý kluk, já jsem se kamarádil s jeho tátou a on mi potom řekl, já z toho musím odejít, protože já na to nemám žaludek, co se tam všechno nutí, abychom dělali, abychom psali. On třeba musel z té neziskovky, já si nepamatuju to jméno té neziskovky, ale byla to nějaká ta politická, on musel sledovat vybrané na ty sociálních, na tom internetu, vybrané ty noviny, nebo jak bych to tak řekl, ty adresy, a tam musel přispívat z 20 různých účtů do diskuze a všechno, co bylo proti úmyslu těch neziskovek, napadat. Ten kluk měl vysokoškolský titul a nakonec jsem se s ním viděl a říkám, tak co, Lukáši, co? A on říká, já jsem odešel a jezdím kamionem a mám klid. Ale kolik takových slušných vysokoškoláků, který nemají žaludek na ty svinstva v těch neziskovkách, kolik jich je, Jirko? No. Málo. Kolik lidí se nechá takhle levně koupit? Že? Ano, ano, ano. A navíc ještě, co říkáš na to, že tady, to jsem se bavil s jedním odborníkem, a ten mi říkal, tady je ta nenávist mezi lidmi profesionálně vytvářena velmi dobrými psychologi. No, s tím já naprosto souhlasím, já si to myslím taky. Ono to bylo nejlépe vidět právě na poslední prezidentské volbě, kdy skutečně takový ty různý šeptandy, které byly okolo hlasování pro Baštu. Například, když budete volit Baštu, váš hlas propadne. Když budete volit Baštu, váš hlas bude chybět Babišovi a Babiš nebude kvůli tomu prezidentem a takovýhle. To byly týmy, ne jednotlivci, ale týmy sociologů a psychologů, aspoň podle toho, co se ke mně doneslo, které tohleto vytvářely a pouštěli to mezi lidi. Jo, to znamená, že skutečně ta nenávist a to, jakým způsobem jsou ty trolí farmy vlastně drážděný na ty určitý cíle, vytváření té kyberšikany, vytváření těch výhružek, vytváření prostě ta vulgarizace vlastně těch diskuzních vláken, který jsou na těch sítích, to je prostě všechno nějakým způsobem cíleně řízený, vymýšlený, že jo, a pak samozřejmě já nepodezírám takový ty, který tam sedí za pár korun, prostě aby si vydělal na další joint, ale podezírám prostě, že někdo to musí vymýšlet, řídit, financovat a hlavně sklízet ty zisky z toho. Ano, ano. Teďka ale ještě tady je jedna. Tady náš mainstream a ti lepší lidi a politici, především ty pěti demolice, se hrozně rozčilují, četl jsem takové názory,
že tady u nás lidi na rozdíl od počátku po únoru 2022, kdy vypukla ta ukrajinsko-ruská válka, tak lidi by pomáhali a byli proti válce a teď se zvědá najednou nenávist proti Ukrajincům a že to je špatný, že to je někým řízený. Já tady jsem dneska, Jiří, četl na Novinkách, to je mainstream jako hrom, protože on to Lukaševič nejdřív prodal Sorošově nadaci, pak to zase koupil zpátky, Bůh ví, kolik tam ten Soroš, ta nadace má teďka procent, to nikdo se nedovíme. Nicméně jsem četl na Novinkách, že v Klatově, v Katovech, si nějaký 56-letý chlapík objednal taxíka na určitou dobu, určitý místo. Tak ten taxík tam přijel a ten chlap tam šel, jenomže tam se vyvalili dva vožraní Ukrajinci. A protože já před sebou ten článek mám, ale z deníku Klatovského, protože na těch Novinkách za prvé byla diskuze úplně zavřená, ta tam vůbec nebyla, a za druhý asi po 5 minutách, co jsem točil, tak ten článek zmizel. Takže teď to mám otevřený, takže bylo to zřejmě staršího data, protože teďka se ve čtvrtek, pravděpodobně minulý týden, nebo jestli to je dneska, to nevím, protože to bylo vytištěno, ten článek na tom klatovském deníku dneska v 15 hodin 18 minut, tak odešli od Klatovské, tam je napsáno bez trestu, odešli ve čtvrtek od Klatovského soudu Ukrajinci Anatolij Palchej, tady je napsáno 30 let, a Dmitro Korněv 34, kteří v Klatové, kde nyní žijí, surově zbyli tamního 56-letého muže. Byli ho pěstmi, kopali do něj, skončil za ním v nemocnici. Ten článek dál nepokračuje, jsou tady jenom fotky z toho soudu, ale na těch Novinkách napsali, že ty toho člověka, který si objednal ten taxík, takže ho skopali tak, až mu praskla lebka, on má prasknutou lebku. Ten taxikář, když to viděl, tak ujel, protože se bál, že napadnou i jeho. Zavolal městskou policii, takže oni ho převezli hned do nemocnice. Ale, co jsem se dočetl na těch Novinkách, co zmizel ten článek potom, ten klatovský soud, a teďka si nepamatuju, jestli to byl soudce nebo soudkyně, to je jedno, je vůbec nepotrestal, protože oni prý ty Ukrajinci tu vinu přiznali, a slíbili, že už budou hodný a že zaplatí tomu zraněnému a málem zabitému člověku bolestné a náhrady na léčení. A nebyli odsouzeni. Jirko, není takovýto rozsudek příčinou úmyslného rozněcování nenávisti proti národnostem? No, fakt je, že já když si vzpomenu, že ten Čermák, nebo jak se jmenoval, který něco řekl na Facebooku, tak za to dostal 6 let. Ferry, který znásilnil dvě dívky a jednu tam nějak obtěžoval, nebo co, tak dostal za to 3 roky, což taky jako mně přijde hodně jako podseknuté. No tak jako tohle samozřejmě to je věc, která nemá obdoby snad, že? Aby prostě za takovouhle brutalitu odešli bez rozsudku, bez podmínky. Jo? Když si uvědomí, že něco řekneš někde, něco řekneš a dostaneš podmínku nebo dostaneš prostě natvrdo trest, a tady dojde k tomu, že ti lidi málem umlátí někoho a jdou pryč, tak potom začneš přemýšlet, řekneš si, sakra, tady je 1 100 000 cizinců. No. Tak kam jsme se to dostali? Ale no. Oni se ty útoky těch Ukrajinců množí, já proti Ukrajincům nemám nic, protože mě tady dělali ukrajinští dělníci, já jsem s nimi byl velmi spokojený, jenomže to bylo před tou válkou ještě, jo. A když jsem se s nimi bavil, tak oni právě říkali, že říkám, to byla ta válka od roku 14 proti Donbasu, ale myslím, že nebyla ta ukrajinsko-ruská válka zatím. Jo. Jo, tak oni říkali, že oni musí jít dělat do zahraničí, protože ty peníze jsou potřebné, co vydělají u nás, aby přežili jejich rodiny na té Ukrajině. Jo? Tak se snažili. Ale tihleti, takzvaní váleční uprchlíci, ty
Podle čísel aut, jsem si to tenkrát na to a dostal jsem maily od našich posluchačů, tak většinou jsou tady lidi, kteří se vůbec jsou z oblastí, kde ta válka je 1000 kilometrů daleko. A navíc řekni mi ještě jednu věc, Jirko, to se tě ptám. Oni tam psali, že tam jsou veliký peníze toho léčení a ty půlmilionové a takový. Tihle ti lidé, kteří jsou tady jako utečenci, tak většinou dělají podřadné práce. Kde mají tolik peněz, aby mohli zaplatit tu léčbu, která nebude laciná, ale ještě mu dát, já nevím, 400 tisíc, nebo kolik to tam bylo napsáno, odstupného jako bolestného. Kde to vemou? To já netuším, ale co se týče léčebných výloh jejich, že jo, tak to mám takový dojem, že jsou považováni za státní pojištěnce. Ano. To znamená, platí to za ně stát, jejich vlastní náklady zdravotní, ale v momentě, kdy oni někomu způsobí takovýhle trauma, tak jako kdo to platí, jestli to bude platit VZP a bude to potom dotyčném potom nakonec vymáhat, že vlastně si to vykoledoval sám, že vyprovokoval a budou to chtít po něm zpátky, to jako netuším, protože fakt je, že z VZP teďko jsou jako neskutečné věci, které se tam dějou a samozřejmě pakliže oni slíbí, že mu dají 500 000 a přesunou se do Polska nebo přesunou se někam jinam, prostě tak už je nikdo nedohledá. Ano. Ale to znova říkám, a právě takový ti trolové na těch diskuzích, proto to bylo tak ti, když by tam někdo napsal kritický ohlas nebo podivení, no tak ho ukamenujou. Podívej se na Jakuba Wagnera, toho rybáře. No, to je obdivuhodný, jak okamžitě se na něj sesypali a v podstatě oni se sesypávají na kohokoliv, kdo si odváží prostě mít nějaký jiný názor. Jako, když si uvědomíš, Vladimíre, kolik do toho musí jít peněz. Ano. Jo, protože oni to nedělají zadarmo, aby seděli u počítače celý den a celý den prostě psali nějaký hnusárny, protože že jo, klasicky trola poznáš podle toho, že on nediskutuje argumentačně, nediskutuje k tématu. Jo? Já napíšu, že je venku hezky a on mě napíše prostě, Kobzo, ty jsi takovej tohleto a tamhleto, že jak ses vůbec mohl narodit. Jo? Ale vůbec jako se nezabývá tím, co píšu. Že jo? On prostě útočí na mě osobně. Ano. Jo? A kromě toho samozřejmě ty profily, které jsou hodně diskutabilní, ale to už je potom v určitém momentu ty kyberšikany vlastně, ke který dochází tady tím, a to se divím, že jako policie nic nedělá tady s tím, jo. Tak tam přece musí zachytit, že to už je za hranicí zákona tady to. Jako ty výhrušky, ty zprostoty, prostě ten tlak, který tam je, jako to prostě, jako to je daleko, daleko samozřejmě horší, než když někdo něco řekne na tom Facebooku, protože tam se, jak říkala jedna moje babička, voda se mluví, teda řeči se mluví a voda teče. Ale jako to, že prostě takovýhle záležitosti ta policie nechá bejt, celý slavnej kryt, jo, tak to už je potom napováženou. Je mi to strašně, strašně divný, jak se měří, není mi to divný, protože nežijeme v demokratickém státě, já už jsem to říkal, že jsem díky loňskému roku ztratil veškeré iluze, že žijeme v právním a demokratickém státě na vlastní kůži. Jo, protože se nám byl odmítnut spravedlivý proces, protože nám nepřipustil ani jeden soud, to znamená ani ten první instanční, ani druhý instanční, ani jeden důkaz hovořící ve náš prospěch, Jirko. Ani jeden soud, ani jeden jediný důkaz nám nepovolil. Protože to bylo jako v 50. letech předem rozhodnutý rozsudek. Vladimíre, já jsem se včera díval na nádherný film s Belmondem, Manželé z roku 2. A přesně to, co líčíš, odpovídá tomu, jak tam Belmondo stojí před tím soudem, kde ho chtějí obžalovat, že se pokusil, že praštil Robespierra pěstí a že ho odsuzujou k smrti a že nemá nárok na obhajobu, nemá nárok vůbec na nic. Ano, to je prostě, mně to přijde úplně stejný, ale jako to bylo za té francouzské revoluce.
Promiň, že se směju u toho, ale ne, to ono to tak, ono to je, člověk se tomu zasměl, ono to je tragicky, ono to je k pláči. Poslední otázka, Jirko, než bude přestávka. Jak se můžou lidi, protože i mě, já denně vymažávám z přístupu do našeho diskuzního fora lidem, který jenom urážejí a vyhrožují a jsou sprostý. Jak se může člověk bránit takovýmto mnohdy i lživým nařčením? Mě třeba nařknul nějaký člověk, podle stylu psaní to byl mladý člověk, že jsem bývalý komunista. Mě? No, ale kdybychom žili v zákonném státě, tak bych ti to řekl, že? Protože máme zákony, které nás brání před šikanou, před kyberšikanou, brání nás před stalkingem, před neoprávněným napadáním. Jo. Pomluvami. Ale dokud nám vládne dozimetr, hele, to je těžký potom. No. Jiří, budeme si o tom pokračovat. Já bych se chtěl ještě zeptat, jak se díváš na jednu věc, a to je na chování pana ministra Jurečky, protože teda to je něco otřesného, to jsem se dozvěděl. A vážení posluchači, vy můžete už teď psát připomínky k našemu dnešnímu pořadu na telefon do studia Beta, na telefon 731 720 756. No a po přestávce čtvrthodinové potom budete moci i volat přímo do vysílání. A poprosil bych o stručné, slušné připomínky. Děkuji. Jiří, dáme si teď tu čtvrthodinku přestávky a já nejdřív pustím tu mešitu, která byla napsaná, jak jsem se o Tortola dověděl, v roce 2009 a platí dodnes. No a potom si pustíme ještě hymnu SPD a potom budou následovat obyčejné normální písničky. Takže děkuji, Jirko, Vladimíre. Budeme pokračovat ve 7:45, ano? Jo. Budu tady. Děkuju. Máme po přestávce a já volám Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Ano, slyším tě jasně, zřetelně. Takže ještě jednou dobrý večer. Máme tady tu otázku, co jsem nastínil před přestávkou. Já jsem si přečetl na mainstreamu vyjádření nějakého člověka, který byl na tom mejdanu Jurečky, toho osudného, tragického 21. prosince, s tím, že pan Jurečka v tom prvním vyjádření lhal, protože ten člověk, který tam byl, tvrdil, že Jurečka se po tom zasedání mimořádném vlády zase vrátil a ten bujarý večírek pokračoval. Mimochodem stál ten vánoční večírek na tom jeho ministerstvu naše daňové poplatníky 400 tisíc korun. Jak se díváš? Slušný mejdan. No, jak se na to díváš, Jirko, na postoj pana Jurečky? No, tak v první řadě jako je pozoruhodná jedna věc, protože pan Jurečka, jakožto ministr, musel mít informace, které v té době skoro nikdo jiný neměl. To znamená, musel přesně vědět, co se děje, kde a takové. A tudíž jako měl možnost z toho vycházet, protože mohla takových záležitostí, takových večírků probíhat spousta, ale ti lidi nemuseli vůbec tušit, že někde něco takového probíhá. A nebo v takovém rozsahu, nebo prostě vůbec jako v té hrůze, která tam proběhla. Takže tam je zajímavý to, jak hlavně on si srovná sám v sobě, že ty informace měl a choval se tak, jak se choval. Protože já nevěřím tomu, že je neměl. Já jsem se tam tak, Jirko, dočetl, že všichni členové vlády dostali tu SMS-kou informaci o tom, co se děje bezprostředně po tom, co to policie jako zjistila, že se to tam vraždí. No. A já jsem se nikde nedočetl ani u vyjádření pana Jurečky, že by zvažoval rezignaci, ani u premiéra Fialy, který by jako premiér za toto pochybení hrozné měl se toho ministra odvolat a nic takového se neděje. No tak když neodvolal ministra vnitra kvůli kauze dozimetr,
tak proč by odvolával ministra Jurečku kvůli takovéto záležitosti, která v jeho rozlišovací schopnosti bude jistě považována za naprosto banální. Je to... Tak promiň, že to říkám takhle natvrdo. Ale je to tak, no je to tak, je to hrozné. Teď se z té politické roviny, ty jsi politik. Jirko, už jsi se o tom zmínil, ale mě by to zajímalo ještě jako podrobněji. Mně to připadá, že pan jejich prezident Petr Pavel vypustil do éteru právě v tuto rozjitřenou dobu, kdy celá veřejnost sledovala tu hrůznou věc, balónek s tím eurem. A já jsem si přečetl vyjádření některých ekonomů, který tvrdí, že pokud bychom my, jako oni chtějí do konce volebního mandátu přijmout euro, že by to následoval další strmý pád ekonomiky. Jak to vidíš ty jako politik, který se tím zabývá? No, já se nezabývám přímo ekonomikou jako takovou, ale tady dochází k tomu, a to šlo už za Babišovou vládou, že vlastně byla podepsána řada dohod, které řeší, co bude, až bude euro. Jo? Takže to znamená, že v podstatě tam je otevřená řada pastí, do kterých spadneme, jako třeba fiskální pakt, které v momentě, kdy tady začneme používat euro, tak začnou platit a tím pádem najednou dojde k tomu, že například musíme hlasovat společně s Evropskou komisí. Jo? A tam prostě je problém v tom, že tam je připravená jako velmi sofistikovaná řada takovýchto opatření, které začnou platit, o kterých se teďko nemluví, jo? Ale které začnou platit v momentě, kdybychom to euro přijali. Naděje je, že nesplníme maastrichtská kritéria, takže tím pádem ani tato vláda to prostě nestihne. Já jsem se taky dočetl, že Slovensko, které přijalo pravda za předešlého premiérování Fica, přijalo euro, takže samozřejmě do toho eurovalu, do té fiskální dohody spadlo a oni museli si vzít úvěr jako stát, aby mohli zaplatit Řecku tu povinnou částku na jejich asanaci, nebo sanaci. Ano, tak to je, samozřejmě, to je další věc, že v momentě, kdy budeme mít euro, tak na nás spadne i povinnost právě sanovat ty předlužené státy. Jsem o tom psal teďko vlastně příspěvek někam do České televize nebo kam. Jo, v tomhle smyslu. To znamená, jako euro pro nás je cesta do pekel. Jo, my potřebujeme mít možnost kontrolovat svoji vlastní fiskální politiku, potřebujeme mít možnost kontrolovat vlastní ekonomiku i tím, že se budou kontrolovat kurzy, jo, tak pro nás jako euro rozhodně jako není správná cesta. A můžou o nás říkat, co chtějí, že jo, různí trolové, ale bohužel teda je to tak. Taky. My na euro nevyděláme, rozhodně ne. Nikdo na něj nevydělal. Ono taky, hele, mimochodem, když ho zaváděli v Německu, tak Němci začali říkat místo euro, začali říkat teuro. Drahý. To znamená, jako, že se všechno zdražilo, protože bylo za jednu marku bylo 80 eurocentů, ale v podstatě ta směna proběhla jednak jedný, takže v ten moment všechno skočilo o 20% nahoru. No a Rakušani, když tam zavedli euro, tak tomu začali říkat štojro. Jakože jim zvedli daně kvůli tomu. Ano. Jo. A určitě jako to nebylo jen tak pro nic za nic, takže já si myslím, že tyto příklady bychom měli mít na paměti. Jirko, ty se zabýváš ve sněmovně zahraniční politikou, byl jsi v minulém volebním období 4 roky vyslancem naší sněmovny v té Evropské radě. Plenárním shromáždění Evropské rady. Plenárním shromáždění Evropské rady. Tato sněmovna tě tam samozřejmě nevyslala, to je celkem jasné. Když jsem hodil Timmermansovi na hlavu zelený úděl, tak už mě tam nechtěli. A zeptám se tě na jednu věc. Rada bezpečnosti začala probírat bombardování civilních objektů Bělgorodu českými zbraněmi a byl pozván český ministr zahraničí, ten kašpárek takovej, co si nasadil v opláceně blembák, Lipavský, on se tam nedostavil.
Jak vnímáš ty postoj ministra zahraničí, který se na pozvání Rady bezpečnosti OSN vůbec nedostaví? No, já to vnímám především v první řadě jako zásadní chybu, že bychom neměli podporovat válku dodávkama zbraní a munice a všeho možného. To je první věc, protože znáš dobře moji tezi, že sebelepší válka není lepší než špatný mír, protože je nutné přestat zabíjet, přestat ničit a začít jednat. A pořád je lepší být živej než mrtvej, pořád je lepší být zdravý než zraněný. Pořád je lepší mít rodinu, než být válečnou vdovou nebo válečným sirotkem, nebo mít ještě na krku prostě válečného invalidu. Jo. Já jsem to viděl v Iránu, tohle to všechno. Takže já vycházím ze svých osobních zkušeností, což samozřejmě žádný z těch, kteří tak statečně tady prodávají cizí krev a vykřikují, jak musíme bojovat, až zničíme všechno, celé Rusko a podobně, tak oni vůbec netuší, o čem mluví. Netuší. Ale to není omluva. To není omluva. A samozřejmě dodávat zbraně, který působí plošně, kterýma dochází k zabíjení prostě civilistů, tak to si myslím, že jako je hodně, hodně za hranou. A pan ministr asi tam měl jít na tu radu bezpečnosti to obhájit, proč teda jako se takhle rozhodli, proč to tam dodávají, protože je to jejich rozhodnutí a oni jsou za to zodpovědní a měl by tím pádem být schopen to tam jako vysvětlit, proč to dělají. Jo. A jinak asi k tomu nemám co říct, protože to, je to jako hrozný. Ještě jedna věc. V našich médiích se psalo o tom, že se jednalo o dodávku nějakých dělostřeleckých munice, ale já jsem se potom dozvěděl, proč se tedy ta ruská strana, ale i celá Rada bezpečnosti tím zabývala, protože tam se totiž jednalo o kazetovou munici, která je mezinárodně zakázaná ženevskými konvencemi. Tak to já nevím, tuhle informaci nemám. Já jsem četl jenom o nějakých raketometech, kterými právě došlo k tomu bombardování Bělgorodu. A že by to byla kazetová munice nebo něco takového, tak tuto informaci já nemám. Ale určitě jako, pak když se jednalo o kazetovou munici, no, tak to je zločinná záležitost sama o sobě, protože to má tak plošný zápřah, tak plošný záběr, že vlastně i civilisté nemají šanci se před tím schovat. Právě proto ty Rusové tolik tam křičeli a proto taky tvrdí, že se musí přehodnotit postoj České republice a právě z toho záznamu v tom esence to o tom hovořilo, že to byla použitá právě ta kazetová munice a já jsem se dozvěděl, že tu kazetovou munici má ve své běžné výzbroji i větší téměř všechny státy NATO. Tak oni tu dohodu o zákazu kazetové munice nepodepsali úplně všechny. Mám takový pocit, že zrovna Spojené státy třeba ji nepodepsali, nejsem si jistý Velkou Británií. A takže ono, to není úplně jednoznačný, že by byla prostě paušálně zakázána, jako jsou zakázány třeba nášlapné miny. Ty jsou zakázány, ale také se používaly. Ještě si pamatuju, že se právě byla podívat princezna Diana někde v té Africe a setkala se s těmi dětmi, které přišly o končetiny díky těmto nášlapným minám. Tak já, když jsem pracoval v Zambii, tak tam právě taky v pralese každou chvilku něco bouchlo, protože děti si tam chodili hrát a některé to zabilo, některé to zmrzačilo. Tak podíváme se na SMSky. Dobrý večer, jako vždy skvělý pořad, za což vám patří dík. K tématu není co dodat, je vyčerpávající. Neví Jiří Kobza, v jakém stavu je dozimetr? A ještě jedna otázka pro oba. Lidem nevadí, že ztrácejí soukromý život zaváděním digitalizace na všechno? Díky za odpověď, Mirek Vaněk. Tak kauzu dozimetr bohužel nemám k tomu informace, protože se k ním ani nemůžu dostat. Pakliže je to pořád ještě otevřený file a tak tuto informaci opravdu nemám. A co se týče ztráty soukromí díky digitalizaci, tak o tom už jsme se tady bavili několikrát. Myslím, že o tom tady mluvil i doktor Zlínský, který se tím zabývá. A já si myslím, že lidem to začne vadit v momentě, kdy si uvědomí celý dosah
té hrůzy, která z toho může vyplynout až od takové té běžné kontroly digitální stopy, to znamená, kde jsem byl, co jsem kupoval, čím jsem platil, kam jsem jel a tak dále, s kým jsem se potkal. Až samozřejmě po ten moment, kdybych náhodou začal zlobit, tak najednou někdo řekne, tak ho smázne a najednou já přestanu existovat. Nebudu mít doklady, nebudu mít peníze, nebudu mít vůbec nic. Prostě. Jo? To je takový ten dosah, vlastně, kterou tato digitalizace může mít a může to přinést vlastně nám toto nebezpečí. Proto my říkáme právě, chceme zachovat hotové peníze. Jo? Chceme zachovat možnost, aby si lidi vybrali, jestli chtějí se digitalizovat nebo nechtějí. Já jsem se dozvěděl od jednoho, to je moje otázka další známého, který si potřeboval vyzvednout větší obnos peněz, svých vlastních peněz v bance, a ta banka mu tam dala dotazník, bez jehož vyplnění by mu jeho vlastní peníze nevydala, kde se taky psalo, aby uvedl přesný důvod vyzvedávání většího obnosu, přesný důvod a adresáta. Jo? To znamená, že banky budou kontrolovat, kdy si smím a kolik si smím vyzvednout a budou fízlovat, komu to chci dát a za co? Kam jsme to dospěli? Už probíhá, Vladimíre. No probíhá, no. Už probíhá, protože mě už, já mám dva účty ve dvou bankách, respektive mám jeden účet a jednu pojišťovnu, tak už od obou mě přišly nějaké dotazníky, že mám udat prostě, co je zdrojem mých příjmů a co s nima dělám a takovýhle. Jo? Tak jsem je poslal do háje s tím, že už tu jako politicky angažovaná osobnost, tohle to dělám pro Ministerstvo spravedlnosti, kde jsou všechny tyhle údaje uvedený a že teda jim nic neřeknu. Takže oni mě zastavili účet. Představ si to. No. No takže nakonec jsem jim to musel teda dát, jako se skřípěním zubů. No ale proto já říkám, jako hotový peníze jsou svoboda. Ano, přesně tak. No, protože tím pádem se nikdo už na nic neptá. Ono je pohodlný samozřejmě platit kartou, posílat věci přes mobil, posílat platby digitálně a tak dále, ale v určitém momentu prostě najednou zjistíš, jako. A to jsem si vyzkoušel na vlastní kůži, jo? Že v podstatě tam sedí proti tobě nějaký úřada, kterým jsi úplně ukradený. Jo? On říká, hele, nám přišlo od státní banky tohle nařízení a prostě dokud to nebudu mít, tak vám nemůžu pustit ty peníze. Jo? A vymalováno. Ano, ano. A teďka na ten dotaz, jestli nevadí lidem právě ta digitalizace, proč se proti tomu lidi nebouří, ptá se Mirek Vaněk. Tak jediný způsob, jak se proti tomu můžou bouřit, je, že prostě až budou volby, tak budou volit SPD, který je proti tomu. To je jediný způsob demokratici, který teďko máme. Protože jinak jako ty banky jsou nezávislí, ty si dělají, co chtějí, to je soukromý biznis, oni jsou podřízený státní bance, státní banka je podřízená Bůh ví komu a v podstatě oni si dělají, co chtějí. My nemáme jak na ně dosáhnout. Jinak to nejde. Moje rada panu Mirkovi Vaňkovi, nebo takhle, lidi si zvyknou na všechno. Říká se, takový to úsloví říká, že člověk si zvykne na šibenici. A tak, jak zpočátku starší lidé se bránili té digitalizaci, tak dneska i starší lidé už, a já jsem to zažil na vlastní oči a na vlastní kůži, když jsem byl se ženou nakoupit a před náma byla stará paní, která byla ještě starší než já, a ona tam platila tím QR kódem s tím telefonem, jo? Já to sám neumím. Takže oni si ti lidé, i ti starší, i ti mladí už úplně, tak oni si tím ulehčují život a nechápou, že se tím v podstatě dostávají do tenat šmízování a šmírování a hlídání. Moje rada. Já jsem se setkal s člověkem, který mi řekl, no ale když si půjdeš vybrat, protože mi chodí důchod na účet, když si půjdeš vybrat peníze z bankomatu, no tak oni vědí, kolik jsi si vybral a kde jsi si to vybral. Já povídám, ale to jim je platný jak mrtvýmu zimník. Jo, jestli si tady chodím vybírat k bankomatu peníze, no tak vědí kdy a kolik jsem si vybral peněz, svých vlastních peněz, ale už nevědí, co si za ně koupím. Tak tu moje rada zní,
důchodci a lidi, kteří mají mzdy na účtech, ať si vyzvedávají z těch bankomatů ty peníze, aby nebyli šmírovaní, za co to kupujou. Má to jeden nebezpečný aspekt. Už se ty zelení v Evropské unii ozývají, že by se mělo sledovat, co si lidé kupují k jídlu, a měli by se prý, zatím to je v úvahách, takovýto Overtonova okno, že by se měli začít trestat lidi, kteří kupují nezdravé potraviny. A na tom, když kupujete tu potravinu, když kupujete přes tu kartu nebo přes ten telefon, tak oni přesně vědí, co jste si kupoval. Když si ty peníze vyzvednete v bankomatu a budete si koupit uzený nebo bůček, tak o tom nikdo neví. To je moje rada. Co ty říkáš, Jirko, na tu snahu zrušit? Co se proti tomu můžou lidi dělat? Petice nemají smysl, jak jsme zjistili, ale co může obyčejný občan dělat, kromě teda jednou za 4 roky volit, aby se tyhle ty zrůdnosti na nás nedopadly, aby se k nám nedostaly? Jako třeba digitální měna, jenom digitální měna. Co dělat? Já jsem byl kdysi na semináři, je to asi rok a půl, který se jmenoval Cesta k digitálnímu gulagu. Já myslím, že už jsem tady o tom jednou mluvil. O tom, jakým způsobem dochází vlastně ke kompilaci dat, které jsou o nás k dispozici. To znamená, máš mobilní telefon, to znamená, je zachycen jeho pohyb. Máš GPS-ku v autě nebo v hodinkách nebo v tom mobilu. Máš kamery na ulicích, v bankách, v nemocnicích, které zachycují prostě tváře lidí, které tam jsou, na které navazuje potom ten program rozpoznávání obličejů, ten face recognition program. Jo. Máš potom platby, samozřejmě, o kterých jsem mluvil, tou elektronickou kartou, nebo QR kódem, nebo čímkoliv. A v podstatě všechna tato data se skládají dohromady. A v útahu se teď buduje, nebo už je možná dobudováno, nevím, obrovské úložiště dat, protože samozřejmě těch dat, jako je několikanásobně víc, než kolik je celé vědomí lidstva. Nebo vědění. Jo? A to znamená, že oni, když budou chtít o tobě něco zjistit, tak si tě prostě tady z toho poskládají. Oni tě nemusí sledovat, oni si prostě vytáhnou tu tvoji elektronickou stopu. A samozřejmě ta platba elektronickou kartou je jenom jedno z těch vláken vlastně té elektronické stopy, ale fakt je, že s tebou neudělají to, co udělali mě, že prostě když začneš se ptát, jako, co jim je do toho, co si chceš koupit a kde jsi to vzal, tak ti prostě nedají ty peníze tvoje. A jinak, co se týče... Pro mě to bylo docela jako děsivý moment, ano. Protože potom samozřejmě všechno to, o čem mluvíš, že jo, tak potom najednou to začne dávat smysl. Ano, získává to jiný rozměr. No, co se týče těch kamer, mně se stal případ. Když jsem byl v zastupitelstvu, tak jsme měli jsme jedno mimořádné zastupitelstvo, bylo se tam, řešilo se tam něco. A já jsem přijel z Prahy na nějakém jednání, jsem tam byl, no a najednou jsem zjistil, že tam zkrátka jít nemůžu, protože bych to tam nevydržel, dostal jsem průjem, hrozný. Takže jsem zastavil na tom náměstí, kde je ta radnice, a šel jsem tam do hospody rychle na záchod, abych vůbec dojel domů. A zavolal jsem, že kvůli zdravotnímu problému tam dneska nepůjdu. A představ si, co mi řekl jeden ten pracovník. Ale pane Kapalič, vy jste byl na náměstí, Brandejse. My jsme vás tam viděli na kameře. To si vůbec lidi neuvědomují, že jsou takhle šmírovaní na všech veřejných prostranstvích. Jirko, to je přesně ono. Přesně. Kdyby mi to někdo řekl před 30 lety, tak tomu nebudu věřit. No, oni toho Orwella berou skutečně jako návod. Tak. Ne, jako varování. Jdeme dál. Zdravím do skvělého svobodného rádia a velice vás chválím a děkuji za zvolené téma. Chtěl bych poprosit, bude-li to možné, se tomuto tématu věnovat v rámci možnosti i později. Je neuvěřitelné, jak mezi lidmi vzrůstá nenávist
A jak se i starší a kdysi moudří lidé dneska nechávají zmítat emocemi a ztrácí schopnost racionálně myslet. Znal jsem několik lidí, kteří se takto změnili, většinou se nechali zmítat emocemi vůči Putinovi a Rusku a dnes z nich už nikdo nežije. Všichni podlehli rakovině. Tak já bych toho Putina s tou rakovinou nespojoval, ale co ty na tohleto téma, na tohletu SMS-ku? Prosím tě, já si myslím, že jako dobrý příklad tady je vlastně to, co se dělo za covidu, když proběhl ten první lockdown, to první vlastně uzavření, všechže lidi zůstali trče doma. Já bydlím na venkově, musím se starat prostě o zvířata, o děti a takový, takže já jsem to zase tak nevnímal, ale fakt je, že kdybych bydlel v Praze ve 2+1 a směl jsem ven jenom jednou denně na půl hodiny prostě si nakoupit mlíko a chleba a zase honem hubky zpátky a trvalo by to pár měsíců, tak to, jako ten nápor na tu psychiku musel být obrovský. A přesto všechno, že bydlím na venkově, a přesto všechno já vidím tady ve svém okolí prostě lidi, kteří se teď chovají úplně jinak, než se chovali před těma 3 lety. Jo, jsou uzavřený do sebe, jsou, řekl bych, odtažití, jsou hrozně, já bych to řekl, takový až nevraživý vůči sobě navzájem. Jo? A je to zvláštní, protože ten covid v tomhle tom sice nebyl úplně jako na vině, jako ta nemoc, ale v podstatě to uzavření těch lidí bylo. A možná, že to, o čem psal ten člověk, že může být dopad právě tady toho uzavření těch lidí ohledně okolo toho covidové, té první vlny covidové, která tady byla. Ale fakt je ten, že občas se setkávám s názorama, že si říkám, jako kde ty lidi jako na to chodí, když to nemá žádnou logiku, žádné opodstatnění, nic, je to jenom prostě ta zlost, ale je to přesně, jak jsem říkal, no prostě čím je lidem hůř, tím hůř se k sobě chovají. Bohužel. Tak a na důkaz tvých slov přečtu jednu SMSku. Já takové SMSky nečtu většinou, jo? Když to přijde, tak to nečtu. Ale právě proto, co si říká Jiří, tak to přečtu. Jen co se mi to říká. Ty jeden podporovateli SPD skončíš špatně. Co napadáš, to je na mě jako. Co napadáš islám a našeho velkého proroka Mohameda? Ani Kobza, ani ten Okamura ti nepomohou. Přestaň urážet Fialu a 5 koalici. Prý chodíš dětku s chytrou. Minule si s ním měl hloupé řeči proti velkému Aláhu. Nezapomínáme, la il Aláh, a já Akbar, Aláh Akbar. Budu tě sledovat i ve snech. Vladime, tam někdo napsal, nepodepsal se samozřejmě, ale je to telefonní číslo 602 500 593. Opakuji, abyste si mohli na tohoto člověka dát pozor. 602 500 593. Z tohoto čísla mi tato SMSka přišla. Tak, Kirko, co tomu říkáš? Co to je za lidi? Ale jako já jsem tuhle řešil jednou s doktorem Davidem. Podobnou otázku. Já jsem totiž zjistil, že okolo mě se začínají koncentrovat psychopati. A já jsem se ho ptal, protože jsem z toho byl dost vyděšený. Já jsem říkal, já jsem jako si myslel, že dobře, v každém národě je určitý procento psychopatů, ale měli by být jako rovnoměrně rozmístění v tom národě. A najednou zjišťuju, že to tak není. A doktor David, jestli si na to vzpomene ještě, protože už to je asi, já nevím, 2,5 roku, tak mě říkal, že to není mnou jako osobností nebo osobou, ale že to je daný tím prostředím té politiky jako takový, že to je pro ně neodolatelný. A že oni tím právě to, jak třeba napsal teďko ten člověk, jo, mají, získávají pocit moci, získávají pocit prostě, že jsou důležití, že něco můžou změnit, že něco můžou prostě zakázat, jo, a tím, že něco zakážou, tím, že něco zkazejí, tak tím prostě jako dokážou, že jsou ještě živí. I takové mám tady ve svém okolí, popravdě řečeno. Jo. Je to my taky. A jinak jsem tady hovořil, že se ten článek z těch novinek o tom, jak ty Ukrajinci skopali v Klatovech zákazníka taxíku do bezvědomí a že jejich zastavil se jejich stíhání soud, tak
když jsem se koukal na telefon, tam nebyl a teď jsem se otevřel počítač vedlejší a je tam. Takže se znova objevil ten článek. Jo. Jo, takže se divím, že tam je. No a my jdeme dál na další dotazy, teda. Doufám, že bude normální. Jinak, Jirko, prosím tebe, já skoro každý den v těch našich diskuzích mažu a blokuju minimálně 3-4 takovéhle urážlivé ty SMSky a příspěvky, protože oni opravdu, ti lidé, si mysleli, jak mi to nandají, když mluví takovýhle řeči, a přitom si vůbec neuvědomují, že jenom dávají najevo svoji naprostou nevzdělanost, neznalost a hloupost. Oni si myslí, že jsou geroji, ale přitom jsou to neskuteční hlupáci. No, já už jsem je přestal mazat, protože si uchovávám ty IP adresy. Aha. Protože myslím si, že dřív či později stejně dojde k nějakému trestnímu oznámení a tam prostě tyhle IP adresy všechny přijdou. Já se na to... Jo, protože to je to, co naplňuje skutkovou podstatu prostě nebezpečného vyhrožování podle paragrafu 302 až 305 trestního zákona, co naplňuje skutkovou podstatu kyberšikany jako takový, ale tam už toho je. Takže já si to nechávám takhle, protože mě ty IP adresy tady zůstávají a počítám, že to dřív či později stejně předám prostě právnímu zástupci, aby udělal žalobu. No, já osobně ti můžu, Jirko, říct, já to teda mažu a blokuju, protože já z vlastní osobní zkušenosti jsem přestal mít důvěru jak v orgány činné v trestních řízeních, tak i v soudy v České republice. Naprosto jsem ztratil důvěru. Jo? Nevěřím, že tady existuje právo, nevěřím, že tady existuje nezávislé objektivní vyšetřování, a nevěřím tomu, že v České republice existuje spravedlnost, a mám teď na mysli nejenom spravedlnost v tom slova smyslu, ale spravedlnost ve formě právní. Přestal jsem tomu věřit. Tak s tvýma zkušenostmi se tě ani nedivím, protože jo, to je totéž asi jako já, který jsem věřil v roce 68, že budeme mít demokracii, a v roce 88 jsem si myslel, že by to mohlo navázat na ten 68. No a pak jsem se nestačil divit jenom, co se tady dělo. Že? Jo, a teď si, no přesně, já jsem taky. A ještě řeknu jednu takovou osobní zkušenost, abych na nikoho náhodou nenapadl. Mě moje maminka a moje tchýně, obě to byly dámy v letech, že jo, tak mi v 89., když jsem se nadšeně pustil do přebudovávání režimu, tak mi říkali, nevěř tomu, že se budeme mít líp. Konkrétně moje máma mi říkala, že už zažila za svůj život, protože byla narozená v roce 1925, za celý svůj život jsem zažila několik převratů a vždycky byly k horšímu, k lidem. A moje to říkala i moje máma, která byla ročník 19. No, a takže byla mladší, starší. A moje tchyně mi říkala, Vladimíre, ty nevíš, co to je kapitalismus. Ty jsi v tom nikdy nežil. Já jsem v tom žila. A protože žila ve Mšeně, tak a její otec byl komunista, zapálený komunista, tak si zažili i to, jak mi říkala tchyně, že v zimě chodili sbírat žaludy a vařili z nich čaj, protože neměli ani na to, aby si koupili čaj. No, takže mě varovali a já jsem jim na to tehdy bláhovec, a to už jsem byl ve středním věku, tak jsem jim říkal, no ale nemůže být přeci horší režim, než jaký tady je, nebo byl, protože mě vyhodili z práce. Já jsem 2 měsíce, už měl strach, že mě zavřou pro příživu, protože mě živila tchýně a máma. Protože když mě vyhodili z práce, tak já jsem 2 měsíce jako nemohl sehnat práci. Já už jsem šel i na komunální službě, jestli by mě vzali jako popeláře, oni se mi vysmáli. Jo, že to je provokace, novinář, aby šel dělat popeláře. Chtěl jsem jezdit na člun pískařský, taky se mi vysmáli.
Jo, takže nakonec jsem, a zase jenom díky mojí mamince, jsem získal to místo řidiče nákladňáku, jo. Tak jsem říkal, no to přece nemůže být, měly pravdu ty dámy, ty moje tchyně bývalá a matka. Měly pravdu. No jo, no Vladimíre, ale zase na druhou stranu, moje maminka blahý paměti, která byla jednou z zakládajících členek a předsednictva Společnosti pro lidský práva v roce 68 a hodně se angažovala v Cannes a prostě celkově a potom dokonce se i podílala nějakým způsobem na vysílání těch mobilních vysílačů Českého rozhlasu, potom Československého rozhlasu po 21. Tak ona to potom samozřejmě odnesla, všechny tyhle svoje aktivity, tak tam mě taky říkala, hlavně si nesnaž dělat nic pro lidi, protože oni tě potom v tom nechají. Ano. Jenomže já jsem nepoučitelný. Já taky. Máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, děkuji za super pořad. Vyzvedávám jenom důchod a všude platím hotově, píše Marie, 68 asi let, z Plzně. Děláte dobře, paní Marie. Jirko, co ty na to? No, já si myslím, že to dělá dobře, protože já teda popravdě řečeno, když začala ta 30% inflace v loni, tak jsem se taky rozhodl, že dobře, měl jsem našetřený nějaký peníze, tak že musím do něčeho investovat. A tady postavili jsme 100 dolů a stáj pro koně a takový, ale snažím se prostě na tom účtě držet tolik peněz, jenom co mám stálý příkazy, aby se to z toho saturovalo. Ale jinak prostě se snažím, abych tam těch peněz neměl tolik, protože viděli jsme to v Řecku konec konců, Vladimíre, že jo? A nejenom to, viděli jsme to, jo? I v té krizi. Najednou prostě banky zavřely, bankomaty vyply a po ptákách a nenakoupíš si prostě, když nemáš peníze. A to ještě si nakoupíš tak maximálně v nějakým místním krámku, třeba kde do školy Bišpinka. Dobrou noc. Neboj, nebo utíkej. Jo? Kdy, já tě hlídám tady, neboj. A kdy prostě si nenakoupíš, protože v těch velkých krámech nepojedou kasy, nepojede nic, že jo? A najednou prostě jako, rozumíš, vrátit se zpátky do té doby těch samoobsluh, kterých jsme měli, kde se platilo hotově a kde měli kasu, která to akorát spočítala, řekla ti, kolik máš zaplatit, ty jsi to zaplatil, ona ti vrátila. Jo, to může být docela jako zajímavý moment v budoucnosti, protože já jsem přesvědčený, že v určitý momentu budeme nuceni se vrátit zpátky do toho analogového života, z toho digitálního, protože to prostě jinak nepůjde, protože ten digitální život, na rozdíl od toho analogového, je možné hacknout, je možné prostě tam poslat virus, je možné tam poslat nějaký program, který to pošle úplně někam jinam a najednou si půjdeš koupit chleba a zjistíš, že máš zaplatit 56 tisíc a prostě, že to je jiný, jo? Bude kontrolovaná inflace, to znamená, oni pořád budou hrnout ty peníze, aby to inflaci udrželi co nejvýš, protože samozřejmě, když je vysoká inflace, je vysoký výběr DPH, ano. Tím pádem vlastně ten státní rozpočet vypadá daleko líp, než jak vypadá doopravdy. Jo? A myslím si, že prostě nás čeká takovej ten návrat k tomu, co nikdo si neumí představit. To znamená k tomu, že opravdu lidi budou žít z toho, co potřebujou, budou si muset něco vypěstovat, budou si muset prostě něco se postarat sami o sebe, protože ten stát se o ně prostě nebude chtít starat. No, nejenom, že nebude schopný, ale nebude ani ochotný. Ano, je to vidět i v tom zdravotnictví, kdy se ministr Válek nechal slyšet, že se nevyhne Česká republika tomu, že se bude lékařská péče platit. A to i přesto, že se strhávají peníze na nemocenskou. Zdravotní, no. Ano. Čekají nás teda. Tak. Pokud se to tady nezmění, Jirko, tak nás nečeká nic dobrého. A teď se ti zeptám jinou věc. To si ti ten telefon, co mi tady dá, tu SMSku, co mi tady poslal ten člověk, tak to je zřejmě mladý člověk. Tak to si neuvědomují ti mladí, že když podporují tento systém vládnutí u nás, že si v podstatě pod sebou řežou větev, že nebudou mít budoucnost. Oni takhle daleko nevidějí. Oni vidějí Erasmus, volnou lásku, drogy, jo, prostě dělat si, co chtějí, nepodmíněný příjem, dostane nějaký peníze od státu, aby měl prostě na drogy, na jídlo,
všechno bude sdílený, společný byty, společný, žádná rodina. Vždyť si vzpomeň, prosím tě, na Picardy v 15. století. No, ano. To bylo to samý přece. No. No a oni to prostě vidí tímhle způsobem, prostě ty zastydlý puberty, a prostě tak nejsou schopní jako dohlédnout, že třeba budou mít děti, jestli se na ně zmůžou, za který budou, by měli být zodpovědný, který by měli nějakým způsobem vychovat a nějakým způsobem, jako že by měli umožnit taky, aby tady žili. Že to je zodpovědnost rodičů. Stejně jako nám, naše rodiče umožnili, abychom tady žili my. Že? Je to tak. A já se obávám, že právě to školství jako to posouvá prostě úplně někam jinam do toho aktivismu, odmítání konzervativních hodnot, jako rodina, národ, stát, hotový peníze, práce, nezapomínejme na slovo práce, prosím tě, jo, protože to se stává skutečně jako nadávkou pomalu. Jo. A oni si myslí, že prostě je tady zachrání banda Arabů nebo Černochů, který sem přivezou z Afriky, ale nezachrání, proč by to dělali, kdyby chtěli dřít, mohli zůstat doma. Přesně, tak, ano, oni tady dělat nebudou. Pracuje jich asi 12%, ze všech, co jí se sem přišli, tak asi 12% jenom. Co to je? Ale ještě jedna zajímavá SMS-ka tady. Platba v hotově v Tesku, ale jestli máte zákaznickou kartu, tak jste v systému stejně. Ano, naprostou pravdu, škoda, že se ten posluchač nepodepsal, což většinou nečtu, ale tohle je tak zajímavé. Tyhle ty zákaznické karty nejsou vůbec nic jiného, nežli šmírování lidí, kteří do toho, kterého řetězce chodí, a oni si tam z toho vyhodnocují data, pro kterou věkovou kategorii jsou prioritní věci, pro které nejsou prioritní věci, a podle toho stanovují ceny. Ano, ano, naprosto správně. To je naprosto brutální nástroj marketingu těch řetězců, jo, aby zjistili, co kdo kupuje, a podle toho upravili ceny, podle toho upravili nabídku. Je to přesně, jak říkáš, Vladimíre. Ano. A omlouvám se na ty firemní karty a ty, jak jsem tomu říkal, oborové karty a podobně, jsem zapomněl v tom výčtu vlastně těch systémů sledování, ano, ano, které jsem tady vyčítal. Tady Tomáš Vysočiny píše: dobrý večer, pánové, velice se moc bojím, že na všechno přijdou a posléze zneužijí z těch metadat. Já se toho taky, pane Tomáši, bojím. Mirko, no, to je oprávněná obava. Oprávněná obava, že jo. No. Poslední dotaz. Dobrý večer, pánové. Jak se díváte na vystupování našeho válečného štváče Řehky, který už po druhé vyhrožuje, že nás čeká jaderná válka? Ptá se posluchač Martin. Tak. Protože k náčelní generálního štábu Řehka už při vypuknutí konfliktu s Ruskou federací a Ukrajinou říkal, že se musí Češi, to nebylo hned po vypuknutí, bylo to další dobu už, že se Češi musí připravovat na velkou válku, a pokud tam vstoupí na to, že budeme ve válce v první vteřině, a teď po vypuknutí konfliktu Hamás, Palestinců a Izraele, to zopakoval znova. A znova zopakoval, že nemůžeme vyloučit jadernou válku. No, na jadernou válku se nelze připravit. Vladimíre, jestli si vzpomeneš, tak o tom, že jsme ve válce, vykřikoval už premiér Fiala od momentu, kdy se stal premiérem. Ano, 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 ano. A já si pamatuju, že během asi týdne, 14 dnů, když o tom začal blábolit ve sněmovně, tak já jsem vystoupil a poprosil jsem ho, kdyby byl tak laskav a řekl nám, s kým jsme ve válce, komu jsme ji vyhlásili, nebo kdo ji vyhlásil nám. Jo, prostě s kým válčíme, co pro to dělají, jo. Tak samozřejmě na to mi neodpověděl. A co se týče náčelníka generálního štábu, tak já si myslím, že tam je zajímavý jeden moment, jo. Protože si říká, že my se máme připravit na velkou válku, to by se kurně ale měli připravit oni snad, ne? Oni mají připravit civilní obyvatelstvo, oni mají rozdávat masky, atombordely, instrukce, školit tady nějaký ty místní organizátory, aby lidi poznali, jaký je rozdíl mezi radiačním poplachem a chemickým poplachem a požárním poplachem a já nevím, co všechno. To je sakra jejich záležitost, pro boha.
To oni by to měli dělat, tohleto. Oni by měli zavést zpátky branou přípravu do škol, aby se i děti učili prostě nějakou zdravověru základní, aby uměli obvázat prostě rány, zlomeniny a takovýhle. To je sakra jeho záležitost, tak by neměl strašit a měl by začít jednat. V tomhle směru, protože to je věc, kterou opravdu potřebujeme a budeme potřebovat. Ať už přijde k životním nějakým živelným pohromám, nebo nějaký válce, nebo k nějaký migrační krizi, nebo prostě k čemukoliv. Prostě to obyvatelstvo je tady naprosto bezbraný, naprosto bezzubý, nemá nic, nemá hlavně povědomí, co má dělat. Přesně, ale nejhorší na tom je, ale ono se může jednat i o takový pitomý záležitost, jako je blackout. Protože já jsem nedávno se bavil s mladými, popravdě řečeno, byli to vnuci, a ptám se jich, jestli by uměli rozdělat v dešti v lese oheň. Jo, a co by na to uměli použít? No nevěděli. My jsme to věděli, já to vím, oni to nevědí, protože to nikdo neučí. A když jsem jim řekl, že se musí najít břízu a nasloupat kůru, že bříza hoří i mokrá, tak tomu nevěřili. Takže jsme šli do lesa, našli jsme tam kus břízy, no a já jsem ji polil vodou a zapálil a ono to hořelo, tak koukali jak z jara. To by se taky těm lidem mělo říkat, protože kdyby byl blackout, tak to bude potřeba. No a teď si uvědom, Vladimíre, ještě jednu věc k tomu blackout. Že já jsem napsal nedávno takovej článek vlastně o tom, jakým způsobem ti energošmejdi nás tady drancujou. Někdy, jak to je, 15 let zpátky, nebo kdy to bylo, jak byla taková ta aféra, kupujte si přímotopy, elektřina bude zadarmo. Ano. A pak když ano. Prodali 100 000 přímotopů, tak zvedli elektřinu. Ano, jo. Pamatuju na tak to. Tak teďko se opakuje to samý, kupujte si tepelná čerpadla, elektřinu bude levná, ušetříte. No já jsem za 3+1 jsem platil 100 000 za loňskou zimu mimochodem. Hrozný. A teďko, když přijde k blackoutu a tohle všechno přestane fungovat, tak si uvědom, jak budou lidi reagovat, až jim začnou mrznout nosy. Nemluvě o tom ostatním. Já se toho moc bojím. A já vím, o čem mluvím zase, protože jak jsem říkal na začátku, já jsem to v tom Iránu zažil, tam v Tehránu je zima jako v Jablonci. Takže já jsem měl před barákem 0,5 metru sněhu a topení mi šlo 6 hodin denně. Což bylo tak akorát na to, abych si bleskově osprchoval a aby mi nezamrzlo topení. Ano. Jinak jsem měl, já nevím, 15 stupňů baráku, možná abych nepřeháněl, možná míň. No paní Pekarová by ti řekla, že si nemáš žít 2, ale 3 svetry. No, to jsem jich tolik neměl tenkrát ani. No. takže chci říct jenom tuhle tu věc, že v podstatě ten blackout a otázka dodávek elektřiny a otázka vůbec jako přežití, jako to je přesně to, co v případě války my bychom tady měli potřebovat. Tady by mělo jít, rozumíš, veškerá civilní obrana, která tady byla. Jo? Aby lidi věděli, že dobře, když bude válka, nebude proud, tak to se musí o sebe postarat. Musí si uvařit na plynovém vařiči, nebo na kotlíku na ohni, nebo prostě musí někde existovat, musí mít zajištěnou sanitaci. Jo? To znamená, protože když nemáš elektriku, tak ti taky nefungují čerpadla. Zkus spláchnout v pátém patře. Jo? A teď tohle z toho všechno prostě musí být nějakým způsobem ošetřený. Tak jako mě tohle z toho vytáčí, protože samozřejmě já jsem tohle z toho všechno zažil. Jednak jsme měli branou přípravu, jak na základní, tak na střední škole, ale pak jsem to viděl v reálu v tom Iránu, v té válce. Takže to prostě jako, jak když slyším takovýhle prohlášení o tom, jako, tak je to sice hezký, jako zní to politicky úderně. Ale mě to děsí, protože já říkám pro Boha, jako jak chtějí přežít tady, rozumíš, tady je všechno provázané na všechno. Tady dobře na venkově většina těch baráků mají alternativní zdroje tepla, mají nějakou studnu, je tam nějaký potok nebo něco takového, prostě v nejhorším případě si udělají kadibudku na dvoře, ale v těch městech pro Boha pán Bůh s nima teda. No, ano, přesně tak. Takže, Jiří, náš pořad skončil, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Já se omlouvám, že jsem byl zase emotivní trošku, ale znáš mě už, Vladimíre. Znám. Já ti přeju, aby se vám hlavně dařilo nějakým způsobem aspoň stížit přijetí toho zákona o té korespondenční volbě. O tom si budeme moc popovídat později nebo někdy jindy. Dneska na to nebyl čas.
A tak, aby se vám to podařilo, no a hlavně potom celé tobě i celé rodině hlavně zdraví, protože to je nejdůležitější. No i to štěstí budeme potřebovat. No, ano, já říkám, že ano, štěstí, ano, bez štěstí není nic, ano, přesně tak. Zatraceně ho budeme potřebovat. Já to vždycky říkám tak, když mě přeju štěstí a někdo mi říká, proč štěstí, já povídám, protože na Titaniku byli všichni zdraví a spokojení, ale neměli štěstí. Mm-hmm. Ano, přesně tak. Takže, Jirko, díky moc. Já děkuju za pozvání. A dobrou noc. A dobrou noc vám i posluchačům a ať se vám daří prostě v novém roce a ať to společně přečkáme to, co se na nás chystá. Tak, budeme se snažit všichni. Držme spolu. Držme spolu, ano. Vážení přátelé, já se s vámi z dnešního vysílání s Jiřím Kobzou loučím a zítra, jako většinou jednou za měsíc nebo jednou za 6 neděl, mám opět společný pořad se Zdeňkem Chytrou z brněnského, teda berlínského studia, kde se budeme bavit o tom, co se dělo v západní Evropě a nebylo to nic hezkého. Takže to bude zítra od 19. hodiny. Ode mne je to dneska ze studia Beta všechno a přeji vám všem krásnou, klidnou, dobrou noc. Dobrou noc všem.